tam vpravo dole vidíte, dvojka v závorce velké Q, tedy přímo postupující první dva, a čtyři s malým Qčkem. Pete Miller zatím trůní na té pozici, která by mu tuhle tu postupovou semifinálovou šanci, a to by byl velmi dobrý výsledek, zajišťovala Jussi Kanervo, na kterého se díváme z neskušených závodníků. Takže Lambrugi, nakonec čteno Mario Lambrugi v sedmé dráze 50-02. Jussi Kanervo, který je připraven v dráze číslo 3, je stříbrný medailista z loňského mistrovství Evropy do 23 let. A pozor, umí vysoké plůtky 13,88 regulérně a 13,77 s větrem. Bronzový olympijský medailista z těch olympijských her mládeže 2010, na kterého jsme se teď tady dívali. Zdím Robert tady pozorně sleduje výsledky výškařského sektoru, ale tamto Robert asi už půjde pomalu do finiše. Tak skupina A ta už skončila, nikdo neskočil 201 cm a zapsali si nejlepší výkon 198. A ve skupině B se zvýšil na 210, máme pane neplatné pokusy, takže... A to už je jenom Van der Plecen nebo pane ještě Souči. Samuelson, Rosenberg skočil ještě 27, Estonec a Van der Plecen. Tak, tady jde první přes překážky Franz, německý reprezentant, ale výborně běží i Lambrugi. A teď Polák Adamczyk. Franz a Adamczyk jsou na deváté překážce jako první dva. A teď jde o to, kolik sil pošetřit do těch postupů. Pošetřit, on se šetřit to nedá. No je to Adamczyk. A teď finišuje Lambrugi. A je to tak, Adamczyk 51-01. No to jsou věci, jak za krále Klacka. A Lambrugi bude ještě pochopitelně tím pádem pomalejší a to je o to větší šance pro Víta Millera. No tak teď by muselo běžet vlastně šest závodníků v tom třetím, čtvrtém posledním rozběhu rychleji než Vít Miller, aby se do toho semifinále nedostal. A z oštěpu první pokus, Vítězslav Železný 80-31, takže zatím na čtvrté pozici v té skupině A a kvalifikační limit je 81-50, takže je potřeba pro tu jistotu přitlačit ještě 1,20 m. Je vidět, jak máš to tréninkové se skupiní kolem Honzy Železného propojené, takže si řekl Vítězslav Železný mi popraví veselého, ale já tě mám, Roberte, rád za to, že vidíš, že i při tom komentování live se může takovýhle preptíček odehrát a vůbec to nevadí, protože to je velmi slušný výkon a vůbec není vyloučeno, že by to mohlo případně stačit i v této hodnotě na postup do finálové 12. A máme tam ještě další dva závodníky v B skupině. Tak jeden Brit říká Lambrugi, druhý říká Lambrugi, tak si